Чема голова из десна фестивала, из десна фестивала Basinfirefest. Přijela sovětská grupa Arkona. Arkona kapela, která má co nabídnout už jenom kvůli tomu, že přivezli na se úplně jiný nástroje oproti ostatním kapelám, píši, co můžeme i na dudy. A to nemyslím jenom ty dudy s tou píštělou, ale to myslím i na dudy zpěvačky Maši. Arkona! Thank you.
Thank you.